Ahoj přátelé, tak mám pocit, že když říkali natoč něco o sekačce, tak asi tohle fakt nemysleli. Nic, koukneme na Pettingra. Tak se v tomhle díle podíváme na Novacat V8400, nástupce X8, která byla naprostou legendou a věřím tomu, že tahle mašina má potenciál ještě lepší. Jdem do podrobna. Vždycky tím používáním mašiny se ukážou místa, které je potřeba zlepšit a tohle si myslím, že je nejkřiklavější místo. Zajišťování, úhel tohohle ramene, který najednou je takhle lomený, ale ono je to k lepšímu. Tam ta konstrukce sice udělá záležitost, která je výrobně složitější, na tom prkně je složitější, ale prostě funkčnost jednoznačně lepší. A písnice na sklápění hozená bokem, zase to rozkládání, skládání z toho mrtvého úhlu, vždycky velká výhoda, že si tady teďka to můžeme posunout. Tím, že natáčíme mašinu, která už jela, tak budou vidět takový finesky, které nám pomůžou k tomu, aby jsme se úplně nezasekali. Takže tuhle tu plachtičku, kterou vidíte, co na ní je, tady když ji nechci mít obtisklou tady vzadu na krku, tak si ji zajistím. A potom, abych se nemusel složitě dostávat k nožům, odklopím. A teď věc, která se prý nezapomíná, dlouho jsem to nedělal. Jak jsme na tom s výměnou kudly, je venku, otočím, po případě vyměním, dám zpátky, parádička, sám se divím, že to vyšlo. Říkat si o tom, jestli ta kudla může do něčeho narazit nebo nemůže, je zbytečný. Všichni víme, že může narazit. Ale tady na té kudle je krásně vidět, co se má odehrát. Ona, když se přihne tam, kam nemá, tak tady je kamen a je tady tato vrstva, která nám zabrání tomu, aby nám ta kudla drhla někam dál a dělala nám tam problémy. Jednoduchá funkční záležitost a je vidět, že ta lišta někde ze zhora není poškozená. Tohle nám to zamezilo. Schválně mašina přizvednutá víc než do obraťové pozice, takže už máme odklopený boční kryty, které jsou odklápěný hydraulicky a určitě kombinace na předek, že jo, vepředu řeknete fajn, já si to odklopím, stejně musím dopředu to chodit odklápět ručo, nebo si připlatím hydraulickou verzi, anebo ty kryty prostě sundám. Tohle místa vždycky ta hokejka tady byla přivedená do boku a navařená, ale už určitě všichni víme, že jestli chceme pružný a dobrý spoj, tak musíme hejtovat nebo šroubovat. Tak ejhle, jednoduše šroubovaná nožička, vinglík a prošroubovaný do lišty. Prostě ty vibrace, které tady vzniknou a ty vzniknou. Ať mi nikdo netvrdí, že když má trošku ťuklej bubínek od něčeho, když má poškozenou kudlu, že ji hnedka mění. Nikdy to tak není. Vždycky ty vibrace tady budou, tak tohle místo, v tom se to vyvlní a už není problém s tím, že by se to tam nějakým způsobem praskalo, poškozoval. U provedení s kondíkem tady asi není už potřeba vůbec nic měnit. Tady jako když mi neprojde zrovna kus kmenu skrz, tak to přežije všechno. Pružný uložení, vlastně ten materiál je nalámaný, snáš prosychá. Ve výbavě je možnost provedení smačkacíma válcema. Tam by byla vidět změna v převodování, vlastně to poháněný už převodovkou, není tam klidňáček. A konečně usměrnění materiálu, buď to si to dám na široko, nebo si to zúžím na řádky. Tím si můžu svým způsobem regulovat vlastně, jak rychle chci, aby mi to prosychalo.
Pak, když za mnou stíhají, nestíhají, tak buď to hodím na široko, anebo naopak si to stáhnu do těch 3 řádků, z kterých to bude prosychat výrazně pomalejc. Hodně masivní válce, nájezdové pojistky. Co o nich chceme je to, že když bychom někde zachytli, tak samozřejmě potřebujeme ta lišta, aby nám couvla, aby nám to nezachytlo. Hodně masivní provedení, ale hele, jak je to namazaný. To se taky málo kde vidí, že přijde nová mašina a hnedka se to namaže takovým způsobem, že je to i vidět. Super, chválím. Mluvili jsme o usměrnění hmoty, tak tady máme malý křidílka, který nastavujeme vlastně celou tu šířku, ten rozptyl. Máme tady plechy, který stahujeme, když bychom to chtěli dostat na užší řádek. Tímhletím si nastavíme, jak moc chceme mít hmotu nalámanou, po případě, kolik hmoty mi tudy prochází, tak abych to zbytečně nebrzdil. A zůstává tady ta úžasná věc a to je jednoducho sundávání kondicionéru, kdy čepy, pohon a s kondíkem odjíždím pryč. To je už super věc. Ale věc, která se mi neskutečně líbí, tím, že tato mašina je pokračovatel těch jednodušší řady, tak koukni na ten rozvaděč. 0,0 nic, pár funkcí, 2 hadice, budíky na odlehčení. To je na tomhle. Tomhle se nemá co vysát. Ale snad jediný, co bych možná vytknul a trošku změnil, předvolbový ovládání, jako dobrý, no. Máme elektroniku, ale když by tam bylo o 2 hadice víc, tak to ovládám rovnou z traktoru a můžu si odpustit to, že přehmatávat předvolba, funkce, není to úplně ono. Tak jelikož budeme měnit klobouk, bude novej, tak tenhle ten dáme do soutěže a soutěž úplně pojmeme jinak. Pojďte mi říct, co jsem neřekl a čemu bych se měl na těch mašinách věnovat víc, co by vás na tom zajímalo, páč taky potřebuju nakopnout. Tak je váš. Tak tohle byl náš den s pettingráckým sečením. Děkujeme ZD Brloch za umožnění natáčení. Děkujeme chlapíkovi, co s tím jezdí, páč nám řekl dost zajímavých věcí. No a já se těším příště u vás ze stroji od nás. Tak čau. Let's go!
vždycky tam, kde je prostor k tomu zlepšení, tak se to udělá, že jo, to tak je.